Nachádzame sa na žbytovie. Účelom je test aplikácie pro spektrálnu analýzu a anomálie. Vlastnosti aplikácie sú v zesilení spektra. S možnými prítomnými ukazy. Musíme to i vy. Že by byl orb prítomný koule nad cestou. Jo, chvíli tam byl. No tak bolo možno svetlo.
Skúsime iný pohľad. Kouknem se i na starou čas hřbitová, kde předtím byl úkaz. Zkoušáme uličky, jestli... Na uličku. To nejaký mázli. Sme na trubky. Nie, tu som slyšel správa, takže to vrátim. Ideme nahoru.
Nevím teďkom, co je lepší, jestli tak v tom provedení nebo s tím zeleným. S tím zeleným je to hezčí. Dost nepřehledné takhle, bez stativu.
Skúsim zase dál. Jo, máme orb na cestě.
Kde máme střechu kremační budovy. Půjdeme ještě na místo, kde jsem dříve viděl orb s infrakamerou. Starý v kapličce, nebo toto starší čas hřbitova. Tak, to stík. No.
Tak, a jdeme na místo, kde dříve byl ten úkaz. Tak jsem pozoroval. Vlastně je ta kaplička. A vidíte, že u tyhle ty aplikace by bylo nejlepší stativ, prostě to položit na něco a to je to docela formalí. To v rychlosti už jen takhle projdu.
Tady máme posypovou lůčku. Musíme drobec natočit, jestli něco teda tady je. Půjdeme dál. To je zajímavá hrobka docela. Tak je tam.
Končíme.